Čau vás lidi, vítám vás u dnešního videa. Dneska nebudeme cvičit, nebudeme se bavit o stravě, cvičení a tréninku, protože je to speciální díl, kterým bychom chtěli poděkovat vám všem, kteří na to koukáte. Tenhle rok vlastně jsme teprve pořádně rozjeli YouTube kanál a točíme pro vás motivační, inspirační videa a nějaký rozhovory ze světa fitness odvětví. Dneska se podíváme do zákulisí kulturistika.com. Vevnitř by měl být Radim, super trenér, který vyspovídáme, a vyspovídáme i hlavně zakladatele tohohle z toho internetového obchodu a magazínu. No a teď už se pojďte podívat do zákulisí, co tam najdeme a prošmejdíme to a vyspovídáme je pro vás. Nacházíme se na recepci, kde většinou je Radim a dělá si tady ještě nějakou práci, kterou má na starost. My se ho pokusíme najít, pokusíme se ho na něco zeptat. Hlavně to točíme den před Vánocema, takže je tady totální rachot, objednávky lítají, tak snad tam budeme mít prostor trošku pokecat. Jdem na to. Jo, chlapi, já jsem viděl, že vás najdu u Másliček, ty ještě. Dar, co tu děláš, ty Ale točíme tady takový děkovný video pro všechny fanoušky, kteří to sledují vaše videa, naše videa, a chtěli bychom jim ukázat tady vlastně zákulisí a hned ty vole tady, vole. My na to se chodíme jenom vyžrat. Protože vybíráme ty nejlepší věci, že jo, ty sladký a ty jsou svátky, ale tak mi děkujeme, že jste nás navštívili. To se nás docela překvapil. To jo. Já jsem přistěžil, že přičím, že to něco žeru, ty vole. Máme zkázat něco jako divákům? Jo, ale nejdřív vyndejte ty žičky, vole, po kapsách. To já si beru domů. Ale určitě byste mohli, vlastně jsou svátky, nějaký třeba motivační věci do příštího roku, nebo jak by se nestresovali přes svátky a hlavně jim poděkovat teda, že to sledujou. Tak začneš? Nebo já začnu, tak jo, já mám to první slovo. Tak já hlavně bych chtěl poděkovat všem, co to sledujou, naše videa, naši tvorbu s Robertem. Už tam je něco kolem 25 videí, takže jste to vydrželi 25 týdnů, což je masakr. A my budeme rádi, když to budete sledovat dál, když vás to bude bavit hlavně. No a ty asi jelničky, viď? Samozřejmě je to propojení, vím, že spousta fanoušků je společných jak kulturistiky, tak supertrener.cz, takže děkuju, že objednáváte jídelníčky, tréninky, že sledujete supertrener.cz, a všem přeju hlavně, abyste si splnili svoje sny, hlavně svátky v pohodě, v klidu, neřešte extra dietu, dopřejte si a od nového roku do toho znova šlápnem. Tak jo, to je od nás všechno. Já si myslím, že to bylo výstižný, a ještě byste nám mohli říct jeden top produkt tady, když jsme u Másliček, jaký máte fakt nejoblíbenější teda. Já arašidové máslo od Big Boye a Crunchy, to znamená to křupavý s kouskama. Hele, čoče, moje Pumpkin Spice, co navrhli kluci, než jsem přišel, vlastně kulturistika.com to vyrábí, a slaný karamel, no, tak to je klasika, to chutná každému. Ty jsi nějaký věc? Ještě jsem to neotevřel. Ne, tak to je divný, to nevíš, co přichází. Mě to vydrží vždycky den. No hlavně, když to odevřeš, tak to sníš na jedno. Jo, přesně tak. Super, a my koukneme dál tady po skladu a pak zajdem za... Nechte se překvapit. Nacházíme se tady v jedné sekci, kde máme fitness oblečení a fitness pomůcky, jakož jsou pásky, rukavice, hlavně nějaký merch. A tenhle chlapák je mi i možná docela podobný. Promiň, Jirko, ty seš tady taky, Jirka vás všechny zdraví, bohužel tady nemůže být. A tady třeba vidím Big Zone značku, která je velmi oblíbená na našem obchodu. Rozjeli jsme s nima vlastně letos novou spolupráci a koukneme zase dál, koukneme na nějaký supláče. Máme tady přes 240 značek, což je opravdu hodně, a občas třeba najdete i takovouhle věc, která ani já sám nevím, co je. Rukavice, krásný. Takže jdeme dál, koukneme nějaký produkty. Máme tady dodávku od Big Zone, jak vidíte, proteinový džus, který je opravdu, jak by řekl supertrenér, lahoda a chutná srovnatelně s džusem, který si koupíte normálně v supermarketu, akorát tady jsou nějaký bílkoviny navíc. Třeba na této straně jsou nějaký nakopávače, HMBčka, Kevin Levron tady cvičí, HMBčka, nějaký věci, které vůbec nevím, na co jsou, ale teď vás vemu do mýho ráje, který je mým nejoblíbenější, a to jsou proteinové tyčinky. Tam jsem everyday prostě. Já jsem z toho divokej tady, prostě bych snědl všechno, miluju to, mám to rád. Tady třeba zmíním flapjacky, na kterých si jede Jirka Vítězka, český profesionální strongman, držitel rekordu v logliftu. Dále jsou tady opravdu i značky, které jsem třeba ještě neochutnal, Crunchy, vypadá úplně brutálně. Dneska ty chutě už jsou tak vyladěný, i to složení, že to není nic špatného, samozřejmě na tom nesmíte stavit. Tohle je jedna z výborných příchutí a na tý si jedu třeba já, tam je fakt chutná, má to nějakých 120 gramů, takže to skvěle najíte.
A musím zmínit i tady nakonec Barbelsky, který asi znáte Mars, Lion a tyhle ty dobrý nezdravý tyčinky, tak ta chuť se jim vyrovná. A my se teď vlastně ještě přesuneme kouknout na plac, kde se to odesílá a jak to k vám putuje. Nacházíme se v místě, kde připravujeme všechny balíky k odeslání. Tady na tom stole každý produkt nám projde rukama předtím, než dorazí k vám domů na stůl. Už nám to tady jede další objednávka a my se teď přesuneme, nebo se spíš podíváme do hlavní kanceláře, jestli tam někdo bude. Jsme tady lidi, tady je hlava kulturistika.com. Čau. Čau, Espando, čau. Pojď si k nám stoupnout. Ty jsi vlastně ředitel téhle společnosti. Támhle sedí Michal, který je momentálně pro další rok inkognito, pokud to tam pak zabereš. Fando, my jsme vlastně v nový provozovně. Jak dlouho jste tady? Hele, úplně nová není, ale jsme tady 3 roky. 3 roky budeme. A máte třeba plány nějaký do budoucna? Protože teď jsme byli se podívat ve skladu, je to už masakr. Máme velký plány, sklad si viděl, už se tam skoro ani nevejdeme. Takže plány samozřejmě jsou, musíme na tom samozřejmě pracovat příští rok a uvidíme, jak se nám to podaří. Ty jsi mi vlastně přednedávnem říkal, že tady máte nějakých 240 značek, ještě se to nějak šouplo nebo? Tak nějak se to ustálilo, spíš jsme teď konci řekli, hele, necháme to, nebudeme dolistovávat, necháme si značky, které máme, budeme se věnovat jim. Mm-hmm. To by fakt musela být nějaká vyloženě pecka, která nás opravdu zaujala a bychom ji jako zalistovali, ale aktuálně jsou takový jako, že plný stavy. Mm-hmm. Necháme si zatím to, co teď je. Máte nějaký jako spočítaný třeba odhadovaný množství jako v kilogramech, kolik je tady třeba tvrtejnu? Nebo... Ale dá se to spočítat, nepočítáme to takhle. Hele, ale dalo by se spočítat, úplně jako v pohodě. Super, my jsme rádi, že jsme tě tady potkali, vlastně tohle je pro fanoušky, který nás nějakým způsobem sledujou, nakupujou u nás, pokud by si jim chtěl popřát šťastný nový rok. Klidně můžeš. Určitě jo, přejeme vám klidný Vánoce, užijte si svátky s rodinou, s těma nejbližšíma, který máte rádi a kterého záleží a přeju vám šťastný nový rok, úspěšný nový rok a doufám, že u nás budete dál nakupovat, budete u nás spokojený a mějte se moc hezky. Přesně tak, my budeme makat, aby to k vám lítalo co nejrychleji, co víš? Jako vždycky. A v příštím roce na viděnou. Čau lidi. Ahoj.